Kdykoliv a kdekoliv jsou ti rychlí poslové vypouštění všechny z jedné stáje, ať už pod patronací Putina či jiného monopolního vlastníka médií, je nebezpečí manipulace a formování veřejného mínění násobně vyšší. A měli bychom opět kdykoliv a kdekoliv zpozornět. Říká divadelní historik, mediální kritik, essayista a pedagog profesor Vladimír Just, můj dnešní host. Já vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Hezký den z plusu přeje taky Barbara Tachecí. Osobnost plus. Tak, pane profesore, teď se nelekejte, to no. necituju vás. Dvojtečka. Mám rád Rusko, zachránilo nás před likvidací. Mm -hmm. Tak to je jeden z těch mm -hmm. eh, doma vyrobených transparentů, mm -hmm. se kterými. Kdo si vyšel v rámci té demonstrace? Je to nafoceno dokonce v Denících. A já se ptám, měl byste vlastně chuť hmm. s takovým člověkem se zastavit na kus řeči? No, na kus řeči to, je, to zní přátelsky, jo. Tak samozřejmě bych rád ho, se ho zeptal, jestli vůbec ví o tom něco, o čem mluví. Jestli, jestli umí vysvětlit slova, která vyslovuje a která jsou zřejmě, možná ne z něj, možná jo, to já nevím. A mě spíš zarazily ještě jiné věci na té demonstraci. Já mám tu smůlu, že jsem dost starej, takže já pamatuju prvomajové průvody a demonstrace proti Trumanovi a Eisenhowerovi a tak dále. A vždycky tam byl ten. Ten, ten, odporný vidřiduch z Wall Streetu, jo, ten, ty z těch čachrářů, jo, a vždycky měl ten cylinder a vždycky tam měl ty pruhy a ty hvězdy. Já jsem nevěřil vlastní očima, já jsem to tam viděl na tom Mášlaváku. Lidi, kteří prostě aplaudovali pro Rusko, já nevím, jestli vědí, že aplaudujou pro jaksi masového vraha, který se dopouští už mezinárodně sledovaných, vyšetřovaných a tak dále, a monitorovaných zločinů. A to prostě jsou lidi, který 30 let o nich nebylo tolik slyšet, vidět, ale je to všecko plot toho, že jsme po Václavu Havlovi měli dva proruské prezidenty, dva prezidenty, kteří lidem sugerovali, hlavně, ať se máte dobře, ať vám nekomplikují život ti či oni, to je jedno, dřív to byli židé, teď jsou to třeba, já ekologové, to je jedno, ale prostě říkali jim to, co ty lidi chtějí slyšet. A teď chtějí slyšet, protože krize tu nikdo nepopírá, já ji vidím i na sobě a na svém okolí a řešení je jednoduchý prostě smířit se s Putinem že jo, vít mu stříz, vlastně. on nám dá plyn a hotovo. Ale já jsem se na to ptala, jestli byste si s ním chtěl popovídat no. jsem se ptala proto, že prostě někteří lidé nebo část společnosti říká, už nemá smysl s těma lidma mluvit, s těmi um, demonstranty, kteří nosí takovéhle letran transparenty. Mm -hmm, mm -hmm. A druzí, co se říkají, smysl to má, to nemůžeme jen tak nechat být, přece musíme jim vysvětlovat, ano. kde to vidí prostě v rozporu s realitou. Takže vypatříte k té druhé skupině. Spíš k té to? druhé skupině, je to o nervy, ale tím, že jako učím a stýkám se s mladou generací, tak stejně musím řadu věcí vysvětlovat znovu a znovu. A já si myslím, že prostě to nelze vzdát, je to sice, jak říká klasik, je to marný, je to marný, je to marný. E, nenese to momentální ovoce vůbec ne, ale nic jiného nezbývá, než se o to neustále snažit. Vy jste citovala v, v úvodu ano. slova, které jsem vyčetl, která jsem vyčetl myšlenky, které jsem vyčetl z komenského labirintu světa. Komenský byl první geniální kritik médií, který prostě má kapitolu, která se jmenuje novináři a jsou to jezdci na koních a ten poutník se diví, jak to, že tadyhle tyhle jezdci je kolem nich hlůka, zájem a strašná fronta na ně, co tam roznášej? No, ty mají ty novinky a tadyhle ten kulhavej, co, co, je úplně poslední, o toho nikdo nestojí. Ten je nejspolehlivější. Jo? Čili to jsou komenské už ty jeho brýle, kdy prostě si člověk vyjde do světa, chce poznávat ten labirint světa. A hned se mu musí nasadit brýle. Jak, jak to má vidět, jak to vysvětlit. A to jsou ty brýle mámení a to je interpretace. Ale on si jedá šikmo. A on prostě má možnost pozorovat jasně, tu autentickou jasně, zkušenost. Jasně, jasně. No a tuhle smůlu já mám taky. no. Um, já jsem si vzpomněla, jak jste říkali, je to marné, je to marné, je to no, marné. Ale stejně to budu dělat, tak jsem si vzpomněla na jeden z textů Václava Havla, ano. který říkal, že kdybychom zhruba, že kdybychom přestali dělat marné věci, které pokládáme za správné. Ano. Tak jsme ztraceni. My to neděláme proto, že čekáme od nich nějaký momentální užitek. Vůbec ne. My to děláme proto, že jsme přesvědčeni o tom, jo, hmm. že to je správné. A tohleto přesvědčení on zastával po celou normalizaci a už i předtím a, a, i potom. A to je právě to, co chybí řadě jaksi veřejných činitelů, veřejných činitelů, prostě to ručení tou vlastní osobností. Mm -hmm. jo, já, já, vidím, že slova už ztratila úplně jakýkoliv význam. Nejvíc pro ruský prezident z nás celé Evropy najednou odsuzuje agresia a dožaduje se ještě, ještě silnějších zbraní a dodávek a snad dokonce silového řešení. Rozumíte? A to pak neznamená neznamená nic to slovo. Jo? Zítra zase bude říkat něco úplně jiného. Takže to jsou, nechci jmenovat, ale ta slova, Ztratila v tom veřejném prostoru téměř jakýkoliv význam. A povinností nás, nás, který jsme to jednak zažili, ale hlavně o tom třeba píšeme, studujeme to, je prostě neustále upozorňovat na ten rozpor mezi tou či onou ideologií. A to může být katolická, mm. to může být pravicové, extremistická, levicové, jak se říká. A to je jedno, ale pořád jsou tam ty brýle mámení. Ta autentická zkušenost. To je prostě základ. Jo? A to je potřeba ji neustále konfrontovat s těma floskulami. E, mimochodem, když už jste zmínil českého prezidenta, no, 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 no. tak a pak jste se podíval na ty lidi v průběhu té demonstrace, no. tak přijde to opravdu hrozně zvláštní, když si člověk uvědomí, že i díky tomu prezidentovi tady tak docela početná pátá kolona prostě mohla vyrůst, je to tak? Já se toho trošku bojím, protože víte, ono to bylo samozřejmě organizované, jakmile odbory prostě něco zorganizují. Já pamatuju i to, jak pochodoval Prahou veliký průvod, taky velmi hlučný, nezákladnám. Jo, z ano. celé republiky. Co to je nezákladnám? To znamenalo ano Putinovi. Ano. Už tehdy. Jo? A to, já jsem tam viděl podobné obličeje, víte? Já nemám rád takový ty omluvné řeči. No jo, oni jsou lidi vyděšený, co mají dělat. Tak tam šli, že jo. Chápu, že jsou lidi vyděšený. Sám jsem taky vyděšený, kolikrát z toho, co vidím a slyším. Ale. To přece jako neznamená, že budu aplaudovat jednomu z posledních stalinistů v Evropě, panu Soudruhovi Skálovi, který tam je jako jeden z hlavních řečníků. No, ale A Ani e, si nezapískám. Ale pane, pane profesore, totiž e, určitě jste si všiml, no, teď jste o tom mluvil, takže všiml, no. že prostě máme tendenci e, ty lidi, kteří jdou na takovou ano. demonstraci, prostě. Neustále omlouvat. Ano. A mimochodem hezká slova na tohle téma napsala paní Hovorková. Jo, já jsem to četla. ano. Eh, Teď to vypadá, že ji trošku kopíruju, ale já jsem to četla až ve, potom. Ve Svobodném no. for... ja, Nekonečně. Já to přištu jenom. To nekonečné omluvání toho, že někdo není schopen vnímat prostá fakta, že je pro něj pohodlnější svádět vlastní problémy na ostatní, nejlépe na stát a že se někdo, protože nemá tolik peněz, kolik by chtěl, rozhodne nenávidět nevinné oběti války je mnohem nebezpečnější, než se zdá a já se ptám, v čem reálně vidíte to hlavní nebezpečí? To hlavní nebezpečí je v tom, že, že lidi jaksi nevnímají, a můžou za to hodně média, myslím si, že ne veřejnou právní, naštěstí zatím ještě, ale hodně za to můžou média, lidi si pořád nespojují tu Ukrajinu, neměli dráždit hada bosou nohou, co si začli to má, jo, a tak dále. Slyším takový řeči neustále. Staráme se víc o Ukrajince, než o naše lidi a tak dále. Nemusím jmenovat, běží to, běží to prostorem. A lidi si to nespojou s tím, že nebýt toho jednoho statečného, prosím pěkně, komika, herce, i když vystudovaného samozřejmě i právníka, který se vzepřel a spříčil se jako kost Té lačné hostině toho, toho masového vraha, nečekaně, tak už tady byli prostě na slovenských hranicích a byli bychom na řadě. To je prostě zcela evidentní. My je nemáme, my máme ten nárazník, který za nás bojuje. A víte, co mě nejvíc na tom štve, že vlastně to, že jsou ty sankce, a že jsou různá takzvaná jaksi protiruská třeba opatření v nejrůznějších sférách, tak to je jenom omluval respektive svědomí naše, které se omlouvá za to, že nechce bojovat. Že jsme nikdy nebojovali, my jsme trochu samozřejmě bojovali, odboj byl zahraničí a tak dále, ale že bychom se jako Finové nebo Belgičani, Holandiani a tak dále tomu Hitlerovi třeba vzepřeli a nechali se porazit, to jsme neudělali nikdy. Příčiny nebudou rozebírat, je to fakt. Z rozhodnutí Beneše je to. Tak, samozřejmě. Příčin je mnoho, jo. A sám bych nechtěl být v kůži toho Beneše v té době, samozřejmě. A tohle to se opakuje a tak aspoň sázíme na ty mírové prostředky, což jsou třeba ty sankce. Ale ty znamenají trošku utažení toho opasku. A pak přijdou křiklouni, kteří říkají, staráte se víc Ukrajince než o nás, naše lidi. Lži se vypouštějí netrstaný lži do veřejného prostoru. A vždycky až poté se nakonec zjistí, že třeba to, že piráti nechtěli opravdu vzít vaše byty a nastěhovat vám tam muslimy. Jo. A to se normálně říkalo. A ten, kdo to říká, Říkal, říkal. to nebyla lež, to byla jenom úspěšná mediální strategie. Jo, to byla, no. Říká profesor Vladimír Just, můj dnešní host, dnešní host osobnosti plus. Víte, co mě maně napadá? Taková drobná odbočka, ale není úplně ostrá. <laughs> Vy jste patřil k těm, kteří na fakultě kritizovali za zamlčování zločinů, komunismu studenty i historiky, kteří patřili prostě k tomu, já nevím, revizionistickému křídlu. Máte představu, co dnes říkají ti revizionisté na to téma Rusko-Ukrajina? Uh, trochu zmlkli, trochu řada lidí, s kterými jsem i mluvil, kteří říkali, no, ono se nelze i na tu normalizaci nebo na těch 40 let komunismu dívat jenom černobíle. Byly i pozitivní věci, a to je potřeba i říct, a nedívat se na dějiny z hlediska represí ale i z hlediska těch pozitev, te, te, te modernity, Jasně. modernizace. jo Prostě a ty... zkrášlovali komunismus. Ano, ano. Tak? ano. A, a teď... samozřejmě, že to není úplná pak informace, ale dílčí. A tyhle lidi, těm, těm vzal hodně teda vítr z plachet ten Putin, který jeden den říkal, nikdy nenapadne Ukrajinu a den tam vlítnul. Jo? Takže to prostě, ale ta lež už je tak rozšířená, že si lidi zase téměř oceňují, toho našeho expremiera. No tak vošidil Evropu, to je dobře. Evropa jsou vydřiduši, ty nás vydírají, jo. Hmm. Ale tak on, on je obral o nějaký peníz nějakou fintou, s nějakým ptačím hnízdem. To to není. A nechápou, že to je z jejich kapes. Že vochodili malí podnikatelé, malí podniky. – Ale mě teď šlo o to, jestli výdáte třeba ano. mezi prostě jo. levicovou částí školy, ano. jenom ano. pro zajímavost, jestli ano. tam výdáte lidi, kteří prostě více či méně sympatizují s ruskem? Já o nich nevím, ale já žiju možná v nějaké bublině, ale je pravda, že dřív, když jsem chodil po těch chodbách, už jsem to tady, myslím, jednou říkal, tak za mnou chodili lidi, když jsem napsal ten otevřený dopis tedy tomu děkanovi, tak historikovi, šéfovi katedry historie, tak tak říkali, no jo, no, to je pravda, jo, já se za něj taky stydím a to, ale, ale že by jako sami, i jako profesí, hmm. já jsem historik divadla, jo, ale zároveň já divadlo beru jako věc velice široce společenskou, i politickou, i kulturní, a mediální, takže já ten, já to rozkročení jaksi tematicky mám širší, ale dej mi tomu, nejsem profesí pouhý historik. No a tyhle lidi, co jsou a specializují se prostě na historii, a tak prostě úplně přešli, že taková ta základní dějiny Česka, základní učebnice, už jsem o tom tady mluvil, že tam prostě se nedočtete o té horákový. Tohle mě vadilo. A teďka je docela ticho. Já jsem čekal smršť Útoku od těchto lidí, Přesně. nedočkal jsem se ničeho. No ale není to dobrá zpráva? Je, ani vyhazovo jsem se nedočkal. Odcházím <laughs> na vlastní žádost příští semestr. Ne, prostě jenom ten sklon k tomu vlastně omlouvat zločiny. Ano, ano, ano. Tak jestli do této mísy omlouvání nespadl i ten Putin? Třeba. Bohužel, má to úplnou pravdu, to můžu jedině podepsat, co jste řekla. Ale bohužel ta, ta situace je natolik tíživá ty účty za, za energie a tak dále, že věřím tomu, že řada lidí tam šla i z těchto důvodů. Jo. Z důvodu zoufalství a nespokojenosti. Ale pak, pak, mi, ať mi někdo vysvětlí, proč prostě nevodešli, neprotestovali, nepískali, když tam mluvil takový člověk, jako je Skala a bylo jich víc. Hmm. Jo, a když viděli ty transparenty, ten hlas se nesl, když Putin jasně, to okamžitě všichni, využil. Jasně, ale... No. V propagandě bez pochyby, ale všichni byli spojeni tou jednou věcí, která byla totální nespokojenost. Ano, to ano, A to určitě. V rámci tohoto silného spojovacího článku necítili zjevně potřebné pískat v momentu, kdy něco pronesl, někdo pronesl něco, s čím prostě nesouhlasil. No dobře, ale to, to je přes čáru, jako jo. Ne, to my dva si nemusíme Vele masové vražení, to prostě nejde. A, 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 navíc, navíc si myslím, že, že ta, ta věc, o kterou teda šlo, ta, ta nespokojenost, je velmi nebezpečná věc. A neznám zatím nástupy různých diktatur, v tomhle si myslím, že mám teda hodně jako nastudováno. Ať už jde o Leden 33 ve Výmarské republice, bývalé demokratické republice, anebo o únor 48 a roky předtím, jo. A vždycky je tam nespokojenost. Nějaká krize, jo. Nezaměstnanost, inflace. No a zase je, v té válce, samozřejmě, válka je prostě zvěrstvo. Je, je, děje se to, valí se už vlastním nějakým teda samospádem. Samozřejmě, že na obou stranách se zebíjí, na obou stranách se střílí, ale zapomíná se, kdo to roztočil. A zrovna tak já se omlouvám za tuto analogii, kdo roztočil tu inflaci. Já jsem četl náhodou noviny, hledal jsem nějakou svou vlastní recenzi divadelní a tak jsem našel z října loňského roku. A tam byly velký protesty, ale i mezinárodně konstatovaný, že nejvíc jsme roztočili v Evropě inflaci. My tady ještě za minulého... To byly covidové výdaje no nebo takzvané a, a, pak covidové jede, a pak už to jede Jasně. a tohle jsou následky. Tohle se málo říká a zároveň si myslím, a tady bych trošku se připojil ke kritice i některých teda vládních představitelů, že, že nenašli zatím jazyk... Kterým by mluvili k lidem, tak, ano. Ale to neznamená, že by se měli podbízet. Jo? Churchill taky prostě se nepodbízel. Naopak říkal, bude hůř. Ale říkal to normálním lidským jazykem a neříkal to jazykem politologa, historika a tak dále. Totež se dá mluvit i takhle o ekonomice a inflaci a tak dále. Jo? To si myslím, že je velká teda, velký jako mínus. Jo? V téhle souvislosti, pane profesore, pan Fiala, Náš premiér ano. tak mimo jiné řekl, chtějí z nás opět udělat vazala Moskvy, a to je třeba pojmenovat a postavit se tomu. Máte představu, jak se tomu dá postavit? No, tím, že nechceme bojovat, a Evropa nechce bojovat a NATO nechce bojovat. A, a, dokonce, když dodává zbraně, tak velmi pečlivě zkoumá, to vždycky mě může vzít čert, jako jo, že kolik to má do let, aby si Putin náhodou nemyslel, že ho chceme vohro, ohrožovat víc než, já nevím, do let 80-100 kilometrů. Sám má daleko rostlý zbraně, který má bombarduje, cokoliv si zamane. Jo. Dobrý, ale tak pořád, pořád ta cesta je vyčerpat všechny mírové prostředky, včetně pomoci, ale včetně pomoci solidaritou. Já mám sám naštěstí v rodině případ, kdy skoro půl roku ukrajinská rodina žila u dcery na chalupě. Jo, a tak vím prostě, co to je za, pro tu ženskou s miminem a, a puberťákem, která k nám přibyla. Jo. A, a, a tohle všecko je to minimum, co můžeme udělat. Znamená to samozřejmě si odříct něco. A to si ani neumíme odříct, když oni se vlastně, oni nasazují život. A já znovu říkám, že ta Ukrajina, prostě, kdyby už byla teď ruská, no tak, tak by ty lidi mluvili ale zase úplně jinak. Mm. A kdo za to může? A kdo je dráždil? A kdo se jim zase nepostavil? A tak dále. Mm. Pane profesore, máte pocit, že tady existuje nějaká cesta k tomu, jak se postavit faktu, že tady vzniká smrtící koktejl s uh, viditelné drahoty ano, ano, ano. a zároveň ze sil, které evidentně chtějí nemít tuto vládu, nemít demokratickou vládu. Mít prostě proruskou vládu, Tak, samozřejmě. tak, tak. A to, Řekněme to narovinu. Vzniká ten koktejl a no. já se ptám, jestli si myslíte, že existuje tady na domácí půdě. Nějaká zbraně, Ano. Nějaká forma, jakou se může tenhle útok, zatím nátlakový, uh -huh. vůbec zmírnit? Nám, Já se znovu vrátím k tomu komenskému, vše náprava a tak dále. Prostě zvyšovat míru ověřených faktických informací a vyvracet do nekonečna bludy a ideologický floskule. O nic jiného nejde. A já se obávám, o znovu se vracím k té minulé myšlence, měli bychom se vystříhat nových, dejme tomu v mírových dobách, platných floskulí, jako je prostě udržet ten rozpočet, jakž tak se nezadlužovat tolik a tak dále, a tak dále, aby nám to ekonomicky jako klaplo, jenže my jsme ve válce ten Putin vyhlásil válku zbytku Evropy. Demokra Proto se k nám i ti neutrální Finové, i, i ti neutrální Švédové, že jo, léta jim to vycházelo, býti a byli hrdí, že jsou ne, neutrální. Ale jako Češi to nějak pořád, ne, nechci zobecňovat. Někteří, někteří Češi, zejména konzumenti Babišových médií. Víte, mě i vadí to, mě nevadí, že přijde novinář z Babišova média, Jo, a mluví a komentuje a tak dále. Má plný právo na to. A byl bych první, kdo by protestoval, kdo by ho e, zakázal. Ale mělo by se říct, odkaď přichází a za koho mluví. jako? Jo, To by se mělo u toho. Jako, je přece něco jiného, když někdo mluví za nezávislý denník Lidové noviny, který už dávno není závislý, protože je ho vlastní největší oligarcha a, a samozřejmě soudně e, obžalovaný a čeká ho v nejbližších dnech proces, o tom se nemluví a to je ten flaster. To, tady je účinná zbraň ty oprávněné obavy řady občanů jo, z těch nájmů a tak dále z toho, že se to tím překryje, že máme trestně stíhaného favorita na budoucího prezidenta. Pane profesore, když sečteme dnes všechny voliče takových těch Řekněme, abych se nikoho nedotkla pro ruských stran, a když k ním přičteme voliče ano, tak to čítá uh -huh. neuvěřitelné množství, asi uh -huh. dvou a půl milionů uh -huh. lidí. Ano. Jak byste reagoval v okamžiku, kdyby těhle lidé zradikalizovaní ještě navíc tou, tou uh, relativně uh, drahými energiemi a inflací, ano. kdyby v demokratických volbách ano. prostě zvolili nejen prezidenta, ale i budoucí vládu, která by prostě razila to, buďme vstřícní k Rusku a budeme se mít dobře. No, Bral bych to jako velký průšvih, ale smířil bych se s tím, pakliže by platilo to, co jste řekla. Byly, by, byly by ty volby demokratické, nebyly by zvýhodněné pro některé bohatší oligarchy a tak dále, majitele médií. A tady už je to ale. Jo, Kdyby, kdyby byla rovnost šancí, ale. I prostoru v médiích. A když někdo ta média vlastní a je, a je jak se chlubí, dominantem, prostě je, je pánem trhu, že jo, a tak dále. Všichni se můžete zahrávat, my jsme nejsilnější. No tak potom jako mám trošku už pochybnosti o té demokratičnosti, ale smířil bych se s tím a brojil bych neustále dál o tom, o čem brojím už 30 let, aby byly nezávislí kontrolní mechanismy i v médiích, to se týče rad různých, ale aby prostě tady byl prostor pro nezávislou svobodnou výměnu názoru. V téhle souvislosti se vás ptám, vypozoroval jste u českých médií, že by provozovali nějakou cílenou kampaň proti této vládě? No, občas mi to připadá, že v takové té snaze, jako nebudu jmenovat kdy, kde, v kterém pořadu, ale v tak, mám povinnost vlastně sledovat televizi, píšu pravidelný televizní reflexe například, více než rozhlasové, i když mám radši rozhlas. A, ale že by byla nějaká přímo cílená kampaň. No, teď trošku mám vždycky dojem, že to odnese tu ministr zdravotnictví. Mluví nesrozumitelně, blábolí, o co vlastně. A co on vlastně s čím on přišel proti těm chaotickým předchozím ministrům, které řídil jako kašpárky, jako na provázku, řídil ten premiér? No, přišel s tím, že to je na odpovědnosti těch lidí vočkovat, neočkovat, roušky, neroušky, jo? Čili s tou švédskou cestou, víceméně. No a, ale říká to takovým mediálně, dejme tomu, nepříliš vhodným nebo, nebo líbivým, abych tak řekl jsem. Tak to byla jednu dobu kampaň, že, že otloukánek byl teda současný minister zavatnictví. Teď se to, předtím to byli piráti. Nikdy se nikdo nevomluvil. Ale, jasně, ale teď, jo? a teď, mi teď, je jde to, o... teď je to premiér. Tak, Máte skutečně pocit, že to, co se předhazuje v médiích mm -hmm. premiérové, mm -hmm. takže mm, není to běžná kritika za to, jak mluví, co připravil, absence strategií a tak dále. A nebo, kdy poznáte, že je to kampaň, která je vedená s cílem prostě tady mít nějakou loutkovou pro Rusku vládu? Víte, slovo kampaň tady už navždy zdiskreditoval jistý ano. obžalovaný ano. politik, nebudeme ho znovu jmenovat, ale čili já to slovo kampaň vůbec odmítám použít, protože to je vždycky nějaký jako alibi a tak dále. Když nevím, jak dál řeknu, je to kampaň. Dobře, takovou cílenou, jakoby kampaň s cílem ho sestřelit v takových, dejme tomu, mainstreamových médií, jak, médiích, jak, médií, jak se říká, včetně veřejnou právě, necítím. Občas mám pocit, že v té usilovné snaze po vyváženosti, kterou tam někdo na těch radách třeba hlídá na lékárnických vahách, že jo? což je sám o sobě nesmyslný pojem, aby v každém pořadu, včetně tohoto našeho rozhovoru, jsme zůstali vyvážený, musíte být vy v rozhlase a vzít si sem příště někoho úplně s opačnými názory a ať mě vyvrátí ty věci, to je v pořádku. Ale takovou kampaň, že by jako, jo, tak tuhle vyvažující to cítím. A když se to týká jenom způsobu, jak komunikuje, tak já to podepisuju. Profesor Vladimír Just byl mým dnešním hostem. Já jsem tomu ráda moc děkuji. Já také děkuju. A hezký den vám přeje Barbara Techecí.